Vítám vás dnes v centru města Blanska. Přesně se nacházím na ulici Sadová, kde pro ty z vás, kteří uvažujete o koupi menšího bytu, bydlení či na investici, mám v nabídce cihlový byt o velikosti 1+1. A nyní už vás zvu na krátkou prohlídku. Jedná se o cihlový byt o ploše okolo 33 metrů čtverečních plus prostorný sklep 3,90 metrů čtverečních. Byt se nachází ve druhém podlaží cihlového bytového domu, který prošel revitalizací. Bytová jednotka má pěkné dispoziční uspořádání. Samotný byt je v pěkně udržovaném stavu, vhodný k modernizaci. Uskladnění kol je možné využít i kolárnu, ale zděný sklep bude určitě také dostačující. V současné době je byt pronajímán slušnému platícímu nájemci, a to jistě ocení každý pronajímatel. Vytápění a ohoře vody je zajištěn kombinovaným plynovým kotlem. Jedná se o bydlení v samém centru města s dosahem všech služeb a obchodů. Vlaková zastávka je pouhých 5 minut pěší chůzí. Ti z vás, kteří máte rádi sport, se během chvilky dostanete na sportovní ostrov Ludvíka Daňka. Tak co? Zaujala vás nabídka tohoto bytu? Tak mi neváhejte zavolat nebo napsat. Jmenuji se Silvie Hinčtová, již 18. rokem se zabývám prodejem nemovitostí. A pokud máte zájem o prohlídku či více informací, tak se již nyní těším na naše osobní setkání. Mějte se krásně a brzy na viděnou na prohlídce.